Zdar. Zdar. Kdo jel pro toho Webra? Nestarej se. A on máš na starosti ty? A je taky přidruženou výrobu. Tak proč mi lezeš do zelí? To přeháníš. Já přeháním, jo? Poslal si objednávku na ty stroje? Poslal. Já nechápu, naš zemědělci potřebují vyrábět nábytek. Teď máme na programu Webra. Nechte toho, už jedou. Hmm? Lobuzdar. Lobuzdar. Jestli ty mašiny koupíš, vyhlásím ti válku. Válku? Jo, slyšel jsi dobře. Válku. Zdar. Lovu zdar. Lovu zdar. Tak kolik jste jich složil? Kdybych po nich házel šutrama, tak by jich snad bylo víc. Ale máte to tu hezký. Nechcete to prodat? Já bych se o to staral líp. Nemůžem všechno najednou. Teď nám jde o kukuřici. Ke stolu. Tak prosím. Prosím. Děkuji. Ne, mě ne. Proč? Voní výborně. Zlobí ho žlučník. Tak si ho dej vyndat a máš pokoj. No jo, to je výborný. Já si ho dám vyndat, půjdu do špitálu a ty tady zatím z JZD uděláš fabriku na nábytek. Tím to víš, jo, to jo. Hele, Michale. Nechte toho teď, nechte toho. Co? A dobrou chuť. Dobrou chuť. Dobrou.
Jestli vás to, pane Weber, neruší přídle, abych se vás rád zeptal. Vy jste nám psal, že váš podnik může tu stavbu zahájit až ve třetím kvartále, ano? No, my nemáme dřív kapacity. Jenomže, jestli je vám známo, tak kukuřice se sklízí v září. To vím. A to už by měla ta sušárna stát. Jinak jsme se vším v troubě, víte? V září. Jak bychom to jenom udělali? Tak můžeme se spolehnout, pane Weber. Když něco řeknu, tak je to na beton. Vy začnete v březnu se základama, já se postarám o ostatní. Náhodou je to prýma chlap. Michal si umí najít lidi. Domluveno. Hotovka. My vám děkujeme. Prosím vás, a co? No. Lidi si musí pomáhat. Poslyšte, vám je blbě. To je pořád ten zatracený žlučník. Ale prosím tě, čaj, nedo tak cholagol. Tak se pořádnýho panáka. Nedo, neblázni, na žlučník alkohol. Jo, ovečka, dej to sem. Herko, já ti tu ruku přerazím. Hele, nejsme doma. Co jsi říkal? No konečně, pojď sem, hele. Co je? Ale počkej, tadyhle odvezeš místopředsedu do špitálu a hned. Zrovna tady jsem si chtěl dát taky trošku. A teď se napij, dej si. No tak, vidíš. Už je to lepší. Ale neděláš dobře, Michale. Proč? No vážně, protože tě to hned tak nepustí, to je logický. Hele, kůna spí. Tady je zábava jak v Márnici. Šmejkalová, co kdyby ses nám tady slíkla? No tak pohyb, dáme si striptýzek, ne? Braš mu jednu. Já nemůžu, vidím ho dvakrát. Srabe! Ty máš nervy jako podělaný zajíc. Já? Ty ne. Růžo, počkej. Tvoje věci ti dám, zavrhuj se. A do té nemocnice musíš. Tak zavolám doktorku. No jo, Michale, vážně. Já bych šel, ale musel by mě Urban slíbit, že... No. Tady s tím pitomým nábytkem nebude nic podnikat. Pojď, Michale. Musíš se vážně vyležet. Ne, no ne. Vaše paní tenkrát o vás mluvila jako o předsedovi, ale v kartě máte napsáno, že jste... To už neplatí, teď jsem místopředseda. My jsme se sloučili a předsedu teď dělá inženýr Urban. Inženýr Urban? Co vy znáte? Ne, jenom trochu. Jo. Setkali jsme se jednou na okresní konferenci. Je takový vyšší... Vyšší černovlasí, zkrátka ideál mladých dívek. On si potrpí na dívky? No to ne, on si potrpí spíš na noční vysedávání v kanceláři. Tak mu poraďte, ať se šetří. A pro vás to platí dvojnásob. Už nejste žádnej mladík. No to jo, ale víte, co říkával můj tatínek? To zvíře tady po sobě nechá aspoň kůži. A já bych po sobě taky rád něco nechal. Ale nic se nemá přehánět. Jeden můj kolega vykládal, že u nich nějaké JZD postavilo dokonce polikliniku. No vidíte, jaký se dneska dějou věci kolem nás? To mně připadá asi takovej nesmysl, jako kdyby nějaké stavební závody pěstovaly meruňky. To je pravda. No. Paní doktor, co se mnou uděláte? No, buď to uklidníme, nebo ten žlučník půjde ven. Vaše paní je proto druhé. Jo, to asi proto, že ten žlučník není její. No, tak si tady pár dnů poležíte. A pak si pojedete z Kučery domů. Vojine, zahodil jste papírek na zem. Kdyby všichni vojíni odhazovali papírky na zem, za chvíli bychom chodili po pás v odpadcích. Promiňte. To jste mu to dal. A kolik pak jste vyvychoval dětí? Ani jedno. A nehledejte tak.
nikdo vám to nebere. Lenko! Ahoj! Ahoj! Čau! Lenko, ahoj! Ahoj! Čau, kdy jsi přijel? Jsem přijel už včera. Zase vy! Nejenom, že děláte ve vagóně svinčik. Venku, nerespektujete řád. Vy jste měl vyšší šarži pozdravit. A vy ten pozdrav máte bezpodmínečně vyžadovat. Tak pozdrav, ať má děda radost. Je nějaký divnej, ne? To je vůli jak mrakodrap. Neviděl jste ženu s pomerančem? Myslíte Šmejkalovou? Tak to je támhle. Česmír Semerád, plukovník v záloze, se hlásí na váš rozkaz. Sňatek to není partie kulečníku, slečno Šmejkalová. K tomu je zapotřebí... Tágo. Prosím? Tágo. Ke kulečníku je potřeba tágo. Já mluvím o sňatku, slečno Šmejkalová, nikoli o kulečníku. Proč ne? Ha! Cezulák! Co to? A teď bacha. Jdete doleva? Bliká na vás! Co to děláte? Vždyť jdete po nesprávné straně, nesmyslnou rychlostí! Rupli mu nervy, podělaný zajíc, nevydržel! Kam se to řídí? 1-0 pro Šmejkalku. Nána pitomá mohla nás zabít. Je to magor ženská, ta se nechá spíš roztřískat, než by ustoupila. Je to blázen. No, s vámi jsem chtěl mluvit o odpovědnosti. Já jsem mluvila o kulečníku. Víte co? Vezte mi na záda. Kdybych věděla, co jste zač. Obraťte, jedu zpátky. Beze všeho. Co to děláte? Chtěl jste zpátky, jedu zpátky. Takhle se jezdí zpátky? Měl jste se připoutat. Kašlete na předpisy a máte plnou hubu odpovědnosti. To je ale nehoráznost. A nemám pravdu? Co jste mi psal? Že to spolu nějaký čas zkusíme. Za půl hodiny berete nohy na ramena. Jak ten podělaný zajíc. Obraťte to! Tak tady to máte. Jsou to vůbec stroje na nábytek? My se v tom moc nevyznáme. Aby to nebylo něco pro požárníky. Nestarejte se, jen mi není jasný, proč to kupují jezeďáci. Tak o to se zase nestarejte vy. Stavit fabriku. Urban koupil jakési mašiny a chce dělat almary. Neplácej pitominy. Jsme přece vinaři. Pane Janák, prosím vás. Co pak je, pane Weiner? Truhlářské lepidlo na 4. To je klich, co? S truhlářinou mě teď dejte pokoj. Fando, prosím tě, co ty tady? Michale, no? Představ si, že ten byt, co mám dostat, mi chce Urban vzít. Prý pro nějakýho truhlářského mistra, co má teďka k nám jako přijít, no. A místo to jich přísad do krmiv. Teďka budeme vyrábět nábytek. Neblázni. No, dneska večer to jde do představenstva. Vyloučeno, pane Janák. A to je strašně důležitý. To je teď snad důležitější než celý můj žlučník. Já vám věřím, ale nikomu vás nepustím. To by si za chvíli pacienti vytahovali slepý střeva své pomoci. To je snad něco jiného tohle, ne? Špitál není holubník.
řeka na tři. Pst, nemůžu. Co to, pst, pane Janák? A teď rychle, jeď. No, abys toho nebyl průšvih. A třeba dva, když jde o dobrou věc. Povídám, jeď. A doma budu koukat. To těžko, nikdo tam není. Otevřete! Táta! Ty jsi říkal, že je v nemocnici. No tak, kde to, co je to, kde to za nápady? Co mám dělat? Trošku to tu uklid. Z druhé strany zámku. Proč jsi tady takhle? A proč ty takhle? Ty jsi tu na opušťák. Jo. A ty jsi tak bez dovolení, že jo? Jo. Teda, tati, ty jsi ale číslo. Jaký číslo? Musím na představenstvo pořádně krepnout kurbana přes prsty. Ten si stejně udělá, co bude chtít. Táta hned vypadne. Jak to? Co pak je Urban nějaký pámbíček? Na představenstvu je to náhodou 50-50. Když získám kyselýho, tak to budu mít celý v kapse. Kyselý! Kyselý, stůj, povídám! Nic neslibuju! Já tě se jednoženu, ty srabe, tak stůj, povídám! Ty jsi se dušoval, že budeš držet pasu, co? Pozbyliš se předsedou! Ergo, tak budeš náma hlasovat nebo ne, co? No řekni! Jus! Přesvědčil jsi mě. Abyste věděli, co vlastně chci. Přidružené výrobě dělat. No, to nevypadá zlé. Když s tím budeme šikovně zacházet, seženeme pro družstvo všechno, co? Ne? No, co říkáte? Co? Tobě se ta stěna nelíbí? Ale ta stěna jo, mně se nelíbí ty tvý plány. Když protože si myslím, jsme zemědělci, tak musím trvat na tom svým původním návrhu. Dělat zase v přidružený výrobě něco pro nás, pro zemědělce. Přísady do krmiv a tak. Ale tohle? Jenomže ty tvoje přísady vynesou družstevníkům akorát tak na pivo, víš? Michale, neblbni. Vždyť i ty budeš mít víc. Děkuju, nechci. Já neříkám, já mám rád peníze jako každý normální smrtelník. Jenže mě taky zajímá, za co jsou ty prachy. A to by vás mělo zajímat taky. Jenom nás pořád nepoučuj. Nejsi tu jediný komunista, který to myslí dobře. Děláme pro půl republiky osevní kukuřici. To podle tebe nic není. Zbytečně ztrácíme čas. Dej hlasovat. Jaký hlasovat? Co to povídáš? Jo. Ty dáš hlasovat, že se zahájí výroba tyhle ty nádhery? Hm. Jak se pak dostaneme k tomu, že se Fanda Chovanec má vzdát bytu ve prospěch toho tvýho bystra truhláře? Ty řekneš, výroba je odsouhlasená, stroj je přivezlý a ten chlapník nemusí být let. Jo, přesně tak se to dělá. Ty seš totiž moc chytrý. Urbane, víš? Moc. Tak dost. Já to nedělám pro sebe, ale pro družstvo. Pro tebe taky, soudruh Chovanče. Snad už jsem dokázal, že mi jde jen a jen o družstvo. No právě, že jen a jen o družstvo. Jo. Je to snad hřích? Je smrtelný. Hele, nechme řeči, hlasujme. Máš pravdu. Kdo je pro? 2, 3, 4. Co je s vámi, kyselý? No teda... Tak to je většina. No, a je to v pytli. Ale není. Ono prohrát bitvu neznamená ještě prohrát válku, víš? Zatracený chlap. Ani usmát se neumí. Člověk se mu nemůže dostat ani milimetr pod kůži. Je to normálně chodící kalkulačka. Tak já ti řeknu, co mu chybí. Potřeboval by se oženit. No to je. Vás první, co ženský napadne, je oženit chlapa. Počkej, to není špatný nápad. Víš co? Já ho právě do tohohle tam. Prosím tě, co chceš v tom družstvu ještě dělat? Kecala z prodanky? Já ne, to budeš dělat ty, panenko. Čau. Ahoj. Ahoj.
Byl jste opilče? Co si přejete? Růžu chci. Ty psivandrováče. Já ti ukážu, kde je Eda ovečka. Já růžu miluju. Rozumíš? Kvůli ní jsem skončil s alkoholismem a ty mě budeš... Pane ovečka, obrana tvrze je mnohem snazší než její dobytí. Jste velice nepodařený potomek husitů. Pane doktore, prosím vás, já za boha nemůžu usnout, víte, já mám... Co pak to tam máte? To nic, to... To je taková... Paní, tak každé ráno před snídaní tam na chodbě 50 dřepů. Rozumíte? Ani o dřep míň, 50, a já si to přijdu zkontrolovat. Tvrz jsem uhájil, ovšem nepřítel byl značně indisponován. No, Eda je dobrý kluk, jenomže ten chlast. Ano, ano, přišel vám oznámit, že s alkoholismem skoncoval. Akorát to nemohl vyslovit. U mě má teda utrum. I když já nejsem taky bez chyby. Všiml jsem si. A víte, co se mi na vás nejvíc líbí, slečno Šmejkalová, mohli to říci? Vy jak si páchnete? Prosím? Vy nádherně páchnete životem. Já jsem totiž prožil léta se svou sestrou. A ta byla hrozný suchar. To nemyslíte vážně? Může být někdo ještě větší suchar než vy? Teď vy jste koželi jako sbírka zákonů. Co? Jste se urazil? Ne, naprosto ne. Ale jo, urazil jste se. Tak dobrou noc. Pospíšte. Kdyby kolem nás bylo všechno v pořádku, kdyby lidi nekradli, nelhali, byli slušní a poctiví, kdyby každý dělal jenom to, co umí, byla byste z toho hodně nešťastná. Šťastná jako blecha. Tak proč jsem tak hrozně směšný, když po takovém světě práhnu? Dobrou noc. Co vám je? Ale nic, to přejde. No, dobře vám tak. Trajdáte za holkama, chlastáte bůh ví kde a pak se nám tady takhle kroutíte. Zasluhoval byste na prdel. Co to tady vyvádíte? Tady je zima. Zavřete už to v okno. Krev se musí rozproudit a potom získává tělo na odolnosti. Ovšem, takové to počínání se musí dít pravidelně. Ostatně vy tady žijete pod dozorem tohoto zmužilého velikána. Proč to taky někdy neskusíte? Ale řekněte mi, kdo ho tak zmršil? No dovolte. Neteř. Za něj dostala první cenu v soutěži tvořivosti. Kdyby takhle vypadal doopravdy, ušetřili by na střelivu. Křižáci by umírali smíchy. Kdy tady začíná pracovní doba? 6:30. 6:30, co je to? Jak to zacházíte s mateřským jazykem? 6:30. 6:30. Je 6:52. Co tu ještě děláte? Herko, přistále metr. 2 metry. Bez 14 centimetrů. Já jezdím teda většinou na kole, ale... No, tamhle je administrativní budova, tam sedí předseda. Tak, je, moment. Hani! Já se zeptám, jak je to s tím místem, jo? Moment, půl minutky. Thank you.
Au! Vy, rošťáci. Občane, nehledáte náhodou klíče? No, to hledám. A nejsou to prosím náhodou tyhle? Člověče, co si to dovolujete? Smí nechávat řidič klíče ve voze? Nesmí. Jednal jste proti předpisům? Jednal. Prosím. Ať se to neopakuje. Poslechněte. Jeďte, než si to rozmyslím. Je to v pořádku. S tím místem je to v pořádku. Žijí u vás lidé, kteří nemají úctu k předpisům. Holota. Soudruh předsedo, je tady soudružka Šmejkalová. Musím do truhlárny. Prý je to naléhavé. Tak a jde dál. Tak prosím, pojďte dál. Dobrý tro. Dobrý. Soudruh předsedo, já bych vám chtěla představit... Česmír Semerád, plukovník v záloze. Urban. No, to jste vy? A vy jste předseda? No pěkně, děkuju. Toto v tom družstvu asi vypadá. To předseda. No, když jsem předseda. Myslela, že by se nám mohl moc hodit. On, když budeme dělat tu inventarizaci, staral se o celou divizi, má doporučení, vidíte? Ale ano, soudruh plukovník se nám bude velice hodit. Dokonce bez doporučení. Pokud se ovšem my budeme hodit jemu. No, copak, zkusit to můžu. Nastoupíte kdy? Hned. Dobře. Ať se vám u nás líbí. Děkuji. 11, 12, 13. Co to děláte, paní Ješková? To mi nařídil pan doktor. Který doktor? Já nevím. Ten, co nosí papuče. Nebude škodit, když se na ní podívají na psychiatrii. Vy jste musel mít moc divoké sny, pane Janák. Nesnět jste něco? Ne, nesnět. Nebo vás něco rozčílilo? To spíš. Paní doktorko, prosím vás, vyndejme toho neřáda. Já už musím být fit. Jarmilko. Prosím vás. Zavolejte na chirurgii, ano? Tak pojď, nastup si. Kdybych zjistil, že moje dcera stopuje auta, tak ji snad přerazím. Jenže mě ujel autobus a v půl třetí mám pionýra. Kdyby se ti něco stalo, tak ti pionýři dají akorát kytku na hrob. Pamatuj si, napřed jsi ty, pak zase ty, pak dlouho nikdo a teprve potom ty ostatní. Opakuj to. No, opakuj to. Napřed jsem já, pak zase já, potom dlouho nikdo a teprve potom ty ostatní. Co tady děláte? Poslal nás sem předseda. Ale to mě vůbec nezajímá. Vy máte dělat na sušárně, seberte si vercajk a usaďte na stavě. Vy tam vzadu taky. Za chvíli tam nebude co dělat. Ale přivezli materiál. Pojďte, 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 nechejte toho a pojďte. Tak prosím. Tam jdete? Na můj příkaz, mají práci jinde. Lůžka pro stroje se musí vybetonovat, protože nemůžou stát jen tak na zemi. Tvoje stroje mě vůbec nezajímají. Když stavíme sušárnu, tak stavíme sušárnu. Kukuřice je důležitější. Aspoň doufám teda. Až to udělají, tak půjdou zase na sušárnu. Jenomže s tím já nesouhlasím. To je mi srdečně jedno. Předsedou jsem tu já. Poslechni. Michale! No? Michale, přijel ten Weber. Kdo? No Weber.
Vyrazil ze mě celkem 6 15 litrových demižon. Jinak to zdůvodní nevím. Ze mě vyrazí tak akorát horkej dech. Tak jo. Já jdu. Buďte zdraví. No vy jste v té nemocnici přímo omládnul, pane Janáku. Neříkejte. Záchvaty žádný, ale jo, právě teď jsem jeden záchvat absolvoval. Neříkejte. No říkám, když jsem zjistil, co všecko jste nedodal. Jo, co pak se dá stavět bez nosníků, soudruhu? Já se vůbec nedivím, pánové, že se zlobíte. Já jsem doslova zuřil, no čestné slovo. Co pak byste si aspoň nalil skleničku vína na uklidněnou? Co skleničku? Vy jste si toho vína, koukám, nalil hned celou cisternu. Mohl byste mě říct za co? No, tak co je tohleto? Podívejte se, pane Janáku, já jsem o tom nechal před tím chovancem mluvit. No? Ale vaná situace je vážnější, než myslíte. Co tím chcete říct? No ten materiál prostě není. No to jste mě sem teď přijel oznámit! Křičte na mě, prosím, a nekřičte na mě, pane Janáku, buďte tak hodný. Náš podnik to měl plánovaný na třetí čtvrtletí. Já starý trouba se dám ukecat a dal jsem to do pohybu. Posledněte, pane Weber. Já vás i ten váš podnik, když tohle to nebude včas stát, vyhodím do povětří. Rozumíte mě? No, možná, že by se našlo nějaký řešení. Nakonec z toho Webera vylezlo, že ten materiál sežene, ale tohle to potřebuje. Snad demižon. Ne, peníze. Ty, co to můžou, zaopatří chtějí jedině obálky a s penězma. Kolik? 10. 1000? No jsou dva, tak každý chce 5. A kde já teď ty prachy vemu? Urba mě přece nedá z družstevních peněz na úpratky. Nakonec toho Webera jsem sehnal pro družstvo já sám. Tak jsem zvědavá, co teď budeš dělat. To jsem taky zvědavý. 9, 10. To bude dovolená v Bulharsku, co? Možná až na Kanárský ostrovek, paní Růžičková. Jenomže šunky si tam bude válet někdo jiný, víte? Naschledanou. Naschledanou. Aničko, ty seď. Šetří se, prosím tě, buď tak hodná. Prosím tě, ve čtvrtém měsíci a bude no, se šetřit. No, no. Šetřit se teď bude u nás. Představte si, že tenhle blázen chce dát 10 000 nějakým dvěma lumpům z Dolinstavu. A z čeho to zacvakneš? Z vlastní kapsy. Ty se zbláznil. No, to snad ne. No ale to ano. Co mám dělat? Nedám peníze, nebude včas sušárna a mám to na triku já. A kolik si vzal ten Weber? Michal tvrdí, že nic. Nic? Hlavně se uklidněte, protože pan Weber je slušný člověk a chce nám pomoct. Už jsi mluvila s doktor Martincovou? Jen se neboj. Urban jí neuteče. Vlastně jsem vám přišla poděkovat za manžela. Tolik se toho bál a teď je blahem celý bez sebe, že už zase může všechno. V tomhle tom jsou chlapi mnohem větší babi než my. No, to máte jako s naším předsedou. Každou chvíli se chytí za žaludek, ale k lékaři by nešel ani za zlatý tele. Inženýr Urban? No vždyť víte přece, co je to za paličáka. Já tak moc neznám. Ne? Ne. Oh, to se divím. Tolik o vás mluvil, já myslím, že je do vás tak trochu. Inženýr Urban? Co je? Inventarizace postoupila až sem. Čestmír Seberát, plukovník v záloze, inventarizátor. Zavřelová, dobrý den. Těší mě. Vy máte přijít na moje místo, vidíte? Až přijde čas. Promiňte, já musím s výkazy. Jméno? Kokoška! Zbraň? Prosím? U jaké zbraně jste sloužil? Já mám modrou knížku. Tedy kripl. Kokoška to znamená srbsky slepice. Dovolte. Rád nazývám věci pravým jménem. Kripl, který kouří jako fabrika v místnosti, kde sedí nastávající matka, je u mě bezohledný kripl. Ustupte, prosím, slepice.
Jen počkejte, až sem nastoupíte. Vlastně, kokoško. To bude vojna. A nevyskakujte. Tady je máte, pane Janák. No, děkuju. A čistý nejsou? Bohužel. Ano. Dobrý den. Jo, dobrý den. Jak se vede? No tak, znáte to. Byl jste úspěšný? Prosím, přepočítejte si to. Takhle bude materiál do týdne. Spokojen? No. Soudru Janáku, auto už je dole. Dobře, já tam hned přijdu. Vy někam jedete? No. Škoda, já jsem s váma chtěl mluvit. Já musím jít na okres. No tak pojďte se mnou. Výborně. Výborně. Janák. Březníček, už to mám. Nemohl bys mě zavolat později? Já počkám tohle. Dobře, tak ne, tak počkej, dobrý. Já přijdu hned. No. No tak si diktuj mě to. Je to 234. Tak, jsem tady. Já už jdu. Sedněte si zatím, já hned přijdu. Nešlo jinak. Já se s ním znám ještě z Brna. Vy jste zvláštní člověk, pane Weber. Vy dvěma lidem seženete, tak říkajíc, nadlepšení a sám si neřeknete ani o korunu. Takových charakterů už je dneska opravdu málo. No tak dělám to pro dobrou věc, ne? No já taky, proto jsem to zacvakal z vlastní kapsy. Cože? Cože, byste blázen? No blázen. Pane Weber, náš finanční systém z úplatky jaksi nepočítá, víte? U vás to jde? Vy na to máte nějaký fondy, co? No dobře, no. A co ještě jiný možnosti, ne? Jaký? Co když budeme potřebovat někde někomu něco strčit? To se chcete zrujnovat? Víte, s čím na mě ten Weber přišel? Že zaměstnáme tři kopáče, jména a adresy vymyšlený, jen aby figurovali na výplatní listině. On, že si za ně bude vybírat peníze a tak prý vznikne fond na jakýsi takový úplatky nebo co. A ty prachy strčí za žebrovon, že? To víš, že jo. Už jsem ho dokonce přitom přistih. Doufám, že to budeš hlásit. Jo. On to popře a sušárna nebude. Na takovýho chlapa musíš jít s vtipem. Vymyslet nějakou past. No, ty jsi ten jeho návrh přijal? No. No to chceš, aby Hanku zavřeli. Jo. A kdo podpisuje pracovní výkazy? To chceš, aby já kvůli tobě šel do lochu, jo? Ano. Neblázněte, do lochu půjde Weber. Udáme na něj pastičku. Grazdík si bude spát kapsy a najednou šup, spadne klec. A není to nebezpečný, Michale? Je. Ale nemusíš mít strach. Já mám plán. Blázníš, Hani, to chce odvahu. Koukám, že s tímhle tím džbánem je nás tady akorát 7 statečných. A kde vezmeš ty 3 lidi? Dobrý večer. Dobrý večer. Já nepotřebuji lidi, já potřebuji jména. A kde je vezmeš ty jména? To je jedno. Třeba tady. Vidíš, Kavánek Šavrda zlobil. No, to jsou dokonce docela hezký jména, ne? Tady je to, kostelní 16. Šavrda, Rudolf, Brno 1. Katko! No? Prosím tě, jak se jmenuje ten třetí? Tady mám Kavánek, Šavrda, Rudolf a ten třetí? Zlobil. Zlobil. Nebereš to nějak moc vážně? Ne, já jsem ale ty zásady, když mrtví duše...
tak s plnýma adresama. Zvířata jsou v průměru daleko zdravější než lidé. Mm-hmm. A víte proč, pane Maruští? Ne. Protože nepijí a nekouří. Představte si takovou antilopu, to překrásné zvíře, kdyby denně vysedávala po putikách a zapalovala si jednu cigaretu od druhé, jako to dělá ten účetní, no, slepice. Já jsem rád. Kokoška, kokoška. To už by tady dávno nebyla. To je svatá pravda. Kdyby antilopy byly namazaný, tak by nemohli skákat, že jo? To by se mou praštili. Plukovníku, vás platí sodovkárny, ne? Obraťte se k alkoholu zády, přátelé. Pokud chcete přežít rok 2000. A to já bych rád. A to by mohlo být zajímavý, že jo? Jednu sodovku. Výborně, pane Marucci. Výborně. A víte co? Budeme si tykat. A vy se zpamatujte. Slyšíš? Zpamatuj se. A co bysme dělali s pivem a vínem, kdyby se přestalo pít? Tak tyhle starosti bych neměl. Vážme pivo. Pěstujme víno. Ale na prodej. Sami víme minerální vody a mléko. Tak budeme národem silným a zdravým. Česmíre, večeře, jo? Platím, kolik to dělá? Prosím, 60 haléřů. Zbytek si nechte. Šmejkalová, neberte nám ho. Vede nám tu protialkoholickou poradnu. Pojď dál, Šmejkalová. Což takhle striptýzek? Co kdyby se s nám tady slíkla? No tak pojď, ne? Co je? No co je? Takhle už nikdy nežertujte, mladý muži. Bravo, plukovníku, tím jste si mě koupil. Dětku zatracenej! Já ti... Nech to, nadělá z tebe nudle do polívky. On pije mlíko, ty blbče. Víte, že vy jste vlastně ohromný mužský? Ovádejte se, Šmejkalová. Prosím vás, pane Weber. Já vás nechci unavovat, ale vy nemáte tušení, s jakými obtížemi tady... Kdybyste potřeboval pomoc, tak se obraťte tady na soudruha Janáka. Promiňte, já se podívám k Montéru. Prosím tě, byl jsi už u té doktorky Martincový? Ne. Proč? Jak proč? Na co myslíš? Když jsem ti od ní vyřizoval pozdrav dobře před čtvrt rokem. Tobě se přece líbí, ne? Soudruhu, předsedo. Co se děje? Volal soudruh ředitel Špaček, jestli by od nás mohl mít jednu pokojovou stěnu. No tak skočte do truhlárny, aby tu co právě dokončil. Počkejte, ta je rezervovaná. Pro dceru toho nového ředitele, Kalotexu. Špačka, teď potřebujeme víc. Čtyři tisíce, 100, 200, 300, 10 a 20 haléřů. Tady prosím váš podpis, pane Weber. Kavánek Šavarda zlobil. Děkuji. Děkuji. Vávra. Tady. Pane vedoucí, vejplata. Napřed práce, potom odměna. Tak od začátku. Tady ten Kavánek Šavarda zlobil, vyfasovali nářadí. Kde je to nářadí? Vyfasovalo Fanda Chovanec. Já si za ním zajdu. Uklíďte ten svinčík.
Michale, co je s tím výkopem pro kabel? No co? Potřeboval bych asi 3 lidi. No, ty já nemám. Kdyby šlo o nábytek, tak bys je měl, viď? Hele, nech toho. Přece si nevycucám 3 lidi z prstu. Jaký 3 lidi? Jaký 3 lidi? Nejmenuj se náhodou. Kabánek, Šavrda, Zlobil. Kdo to je? To bych taky rád věděl. Scháním jejich nářadí. Ale prosím vás, tady nezmatkujte, tam si to odfajfkujte, to nářadí. Na mou zodpovědnost, ukažte, já vám to podem. Ale já se ptám, kde dělají ty 3 lidi? No kde asi dělají? Na zemních úpravách. Na to je snad čas, ne? Tak si ty 3 vem. Zaplatím přes časy a v pondělí se ten kabel uloží. Dobře, v pondělí. Já si to zjistím. Najez se pořádně, Karlíku. Dneska večer tě čeká pěkná makačka. Mami, jak se mnou takhle nemluví? Styď se. On jde s Lenkou na rande a ty mu řekneš... No víš, co jsi řekl? Myslíš, že je to vtipné? Katko, já nevím, o čem mluvíš. Promiň, Karlíku. Ale stejně, jestli jsi měl dneska rande, tak se s tím musíš rozloučit. Protože jakmile se setmí, vezmeme nářadí a jdem na ten výkop. Ty, Katko, taky. Jseš normální v noci? No co? Aby nás přece nikdo neviděl. Já ti to, Karlíku, všecko vysvětlím. My 3 jsme teď, Kavánek, Šavrda, Zlobil. Jako. Víš? Jako. Mít takovýhodle tatínka, to je prostě sen. Jsem dělal ráno na cvičáku. Buď ticha. No, vidíš, je po diskotéce. Udělám, buď ticha. Tak a jedem dál. Mohl bys mi aspoň říct, kolik to hodí? Co? Asi 1000. Ale panu Webrovi. Přinesu vám čaj. No, buď tak hodná. Víš, co je v životě největší průšvih? To nevím. Jestli člověk nemůže vybrat rodinu, do které se narodí. Karlíku, uklidni se. Já zítra maminku posadím do auta a ty budeš mít být sám pro sebe. Jenom by. Nespíš? Mám starosti. Víš, co mě napadlo? Že by se nám hodila ta Urbanova stěna. Katko, prosím, denně pokoj se stěnou. Já tady šílím starostma, že se mě dělají na mozku bubliny a ty porád stěna. A o co jde? No o co jde, že budu muset za ty kavánky družstvu ty peníze vrátit z vlastní kapsy. Chovanec říkal, že prý plukovník něco větší. Ale to já mu řeknu, že ty 3 už u nás nedělají, to je to nejmenší. Proč jsi nervózní? Vždyť jsi přece říkal, že máš plán. No, starou belu mám. Proč myslíš, že nemůžu spát? Dobrý den, prosím vás, kde najdu doktor Martincovou? Na interně. Děkuju. Jo, ale před půl hodinou někam odešla. Dobrý den. Dobrý den. Něco nového? Soudruhu předsedo, máte návštěvu. Nějaká dáma. Vy? Já. Když nechcete vy k lékaři, musí lékař k vám. Ale to je přece... Přepadení. Nebo co jste chtěla říct? Jestli je to přepadení, tak je to velice příjemné přepadení. To jsem ráda. Máte tady čisto jako v ordinaci. No. No tak si rozepněte košily a lehněte si. Ale to snad... Chcete říct, že jsem přijela zbytečně? Ale ne, to rozhodně ne.
No tak si lehněte. Chci se na vás podívat. No prosím. Tak se podívejte. Ale pořád nevím, jestli se mi to nezdá. Nedýchat? Zavolej údržbáře na ten kompresor. No jo. Jučo! No. Co je? Pojď sem. No. Hele. Vidíš to? To je u tebe. To je u mě. Někdo tam je. Ten kompresor. Jo. Pane Maruštík, co tady děláte? Hej, tajble, proč mě lekáš, prosím tě? Co bych tu dělal? Mám tu službu, no? Jakou službu? Co to tam píšete? Ale tomu my s Čestmírem říkáme špiprámo. To je špionáž pracovní morálky. Pojď se kouknout. Ten Čestmír vás úplně zblbne. Odkud to máte, tohleto? Ale to je, to já mám ještě 38. No. No tak co vidíš? Jo! Kuna spí! No, a takhle chrápem už hodinu. Pracovní sobota. Počkej, nehejbej s tím, co to děláš. Moment, já jste mě, zaměrený. Já jsem si podívala trochu do družstva, no tak nestrkejte. Hele, už jsem tam. No ne, tam se něco děje. Mladý zavřel se den na svět. A o měsíc dřív, no to je na dělení. Pane Kukuška, jste tady? Výplaty se stihnou. Tady pan Semerád to vezme za Blanku. No ne, už jsem se vás nemohl dočkat. No, vidím, že si budete rozumět. A teď si pamatujte. Tady jste obyčejný bažant. Vy bažant a já plukovník. Budete potit krev. Chavánek, Šavrda, Zlobil, ke mně. Co blázníte, plukovníku? Ty už u nás dávno nedělají. Ale peníze berou. Tady, prosím, račte se podívat. Chavánek, Šavrda, Zlobil, no jo. Tak a teď uvidíte ten cirkus. Oni tady totiž nepracovali nikdy. Oni tady přihrávali někomu peníze do kapsy. Poslouchejte, soudruhu. Neříkujte mi, soudruhu. A nesahajte na mě. Nechajte odpor. Ale vás prokuratura... Co na mě křičíte? Promluvte si o tom v klidu s vaší nastávající. S růžou. Čestmíre, neblbni, přece nejseš práskáč. Co je to za výrazy? Ty chceš, abych kryl zločin? Co moje čest? Jmenuji se Čestmír. Musí to divohlásit, ale doba si půjdu já. Šílíš? Nešílím, já v tom jedu. Co? Já děkuju. Čestmíre. Tak já prosím, žiju pod jednou střechou s vyvrhelem. Tak jestli já jsem vyvrhel, tak vy jste Šašek! Já, že jsem Šašek, a co jste vy? Vy jste potrhlá káča. Potrhlá káča, která stojí mimo zákon. Jen se nepotentočkujte. Když jsem se vás ujal. Co? Vy jste se mě ujal, chacha? Já jsem se ujala vás? No tak jsme se ujali jeden druhého, prosím. No právě, Čestmíre. Čestmíre, ujali jsme se jeden druhýho. Copak to nebylo krásný? A kdo říká opak? No. Nemáme než jeden druhýho. To máš pravdu, ženko, to nemáme. Člověk má přece pro toho druhého něco obětovat. Já pro tebe obětuju všechno, kromě jediného, své poctivosti. No vidíš, a to je právě to, co zrovna teď potřebuju. Já splním své slovo. Já se za tebe ožením, já se naučím pést buchty. Proč? A abych tě mohl nosit do vězení, ale tvým spolupachatelem se nestanu nikdy.
Tak, co říkáte, plukovníku? Jsem vaším spolupachatelem. Co mám konkrétně dělat? Dělat? Jakoby nic. A když přijde revize? Zapálit účtárnu. Nestražo. Česmíre, no tak. No počkej, my chceme jenom skřípnout jednoho lumba, víte? No tak vidíš. Teď jsi teprve ve správní společnosti. No to jsem opravdu šťastný. A nechcete mi prozradit, jak toho Webera chcete skřípnout? No, plukovníku. Česmíre, neboj se, Michal má plán. Ne, Růži, počkej. Nalejme si čistýho vína. Víme, že to musí být něco, ale zatím... Je! Co děláš? Já ho mám. Koho? Já mám ten plán. Čvou tam jako paviáni. Tady vidíš, co dělá z lidí alkohol. Zvířata. Ha. Prosím tě, najspíš se to už Hance Zavřelové narodilo. Tak oslavuju. Ty jezovi to. Michale, je tady pán Ovečka. Kde ho čekám? Pojď dám. Dobrý večer. Fatko, prosím tě. Mm-hmm. Prý jste mě něco chtěl? Jo. Podívej se. Chceš ho? Je to Vlašák. Ten váš loňský? Ten loňský, ano. No to víte, že bych chtěl. Ale musíš pro mě něco udělat. A hlavně o tom držet zobák. Platí? A pan Weber. Dobrý den, pane Dobrý Weber. Den. To mám malé klíku. No. Měl bych pro vás informaci. Dobrou nebo špatnou? Dáte mi žonek? Jde o tu loveckou chatu, co se vám tak líbila. Mě by strašně zajímalo, kdo vám řekl, že to prodáváme. Nikdo. Prostě to vím. No. Proč bych tím kupcem nemohl být já? Mně se to ohromně líbí. I když tedy ta střecha. Tohle to, kdyby mě říkalo pane, vy ještě poznáte, že jsem uznalý člověk. To by musel rozhodnout představenstvo. A to je... Kolik je to lidí? Se mnou 6. 6. To znamená, že 5 je většina, tedy s vámi. Mm. To stačí 5x4 000? A pro vás něco navrh. Pokoupí samozřejmě. No, to určitě. Výborně, tak to beru. Ovšem, já bych potřeboval nějaké záruky. Budete přizván na představenstvo. Stačí? Naprosto. No tak. Jsme přece seriózní lidi. Pan Janák nebude mít čas, teď mají představenstvo. Jsem přizván. Už jde, všichni na místa. Šmíkalová, dí. Vždy máš přijít. No tak. Víte, co máte dělat, naprosto vážně. Jasně. Soustředit. Ano. Čest práci. Pane Weber, vy nás zdržujete. My jsme chtěli začít bez vás. Tady si seděli vedle mě, prosím, a teď ať to lítá. Takže si můžu... Ještě maličko. Prosím. Ne, to je v pořádku. Máte štěstí, přijde později. Tak teď to můžete rozdat. Soudruzi, já jsem tady přinesl každému z vás takovou malou pozornost. Děkuji. Já doufám, že to nebudete brát jako úplatek. Konec konců květina nebo knížka, že ano, to se smí, to neuškodí. Ostatně je to jenom takové lidové vydání. No my konečně tenhle bod nemusíme projednávat nijak dlouho, protože všichni víme, o co jde. A taky víme, co soudruh Weber už udělal pro naše družstvo. Jasně, že jo. Já jsem pro. Když se mu ta chata tolik líbí, tak ať jí má, ne? Ne. Já jsem rozhodně proti. Ta chata se zadaptuje na žový jesle a naše děti budou moct dýchat ten... Vzduch. Ozon. Nebo vzduch.
Šmíglova, ty si hlavně sedni a počkej, až ti dáme slovo. Jedná se o objev v majetku jednotného zemědělského družstva Rozvoj. Po úředním odhadu byla stanovena prodejní cena 54 216 korun. Včetně pozemku o výměře... Lidi! On se dočista zbláznil, vidíte ho? Budeš mít říše žáby? Pije už třetí flašku! Nechciš nám tady, bábo! Budeš se mnou k doktorovi! Kazí ho, plukoví, klasaj to spolu! Teta! Já vás z toho trápení zbavím. Zadem žonek. A jak pak? Ožeru plukovníka. Ovečko, vykecáte. Aha. Ode mi žon. Ode mi žon. A to jedeš. No. Žon. Tak moment, kdo se chce vsadit, že do měsíce bude plukovník, jak dělo, ať zvedne ruku. Já taky. Jedna, dvě, já taky. Tři, čtyři, pět. No to by šlo. Těbuch, nazdar ve spolek. Ahoj. Ahoj, kluci. Česmíre. Hele, ahoj. Do mě tady bijou a tebe chtějí požrat. Pravý chlap se nenechá zvyklat. Máme tady jednání. Tak pojďte, pojďte, pojďte. Přišla z bábo, vyklej si mě jak chceš. Mě nezvykláš. Dej nám sem limonádu a pivo. Tak a spočítáme to. Dva, tři, čtyři, pět. Pět. A není to omyl, pane Janák? Jak? Vy jako JZD tady posíláte peníze panu Kavánkovi, Šavrdovi a Zlobilovi, ale vyplněné to máte naopak. To je v pořádku. Oni nám ty peníze vracejí, víte? To jsou přeplatky, tohle. A tak. Já to počítám, je to v pořádku. Jsem u pivoňky, kdyby mě někdo hledal. Prosím vás, kdo by vás hledal, nebuďte perverzní a radši udělejte cestou pár klencáků. Máte barvu jako kefír. Kokoška. Růženko, před svatbou. Tak co? Jak to vypadá? Začínám si připadat jako čestný člověk. Weber nám dluhu je už jenom 5 000. Tak kdo to opraštíme? Vyloučeno. Dokud nebude položka má dáti v jedné rovině s položkou dal, nemůže být o svatbě ani řeči. Tak zní přece naše bilaterální dohoda. Všechny podklady, včetně nákupu dřeva, musí mít ráno na stole. Ale to tady přece nebudu se... Budete, já to taky budu do noci. Hele, já bych si to představoval asi prosím takhle. Prosím tě, ty poslouchej. Přece no. Pojď za mnou. Peruško, později. Výrobu nábytkových stěn musíme zdvojnásobit. Ale tolik dřeva nám nikdo neprodá. S tím si nedělej starosti, už mám smlouvy. Ale musíme si ho odvést a zpracovat. Koupím kamion a pilu. Celou pilu? Samozřejmě, vypracuj návrh pro představenstvo. Peruško, vytočte mi 812. Myslela jsem, že to bude až za 3 neděle. Jenže to bude spíš za 14 dní. Ale ta sušárna. Tak na to trošku šlápnem. To vám už dát písemně. Dobře, tak se podle toho zařídím. Přeju vám hezký den. Naschledanou, soudružko Janáková. A ruku líbám. Mimochodem, abych nezapomněl. No? Já mám prosbu k vám. No, prosím. Nedalo by se něco udělat s tou střechou? Na chatě, myslím, než podepíšeme kupní smlouvu. No pro družstvo je to maličkost, ne? To by se, myslím, dalo zařídit. Ale víte, co myslím? Kolik? 5. No. Tati, pan Peterka. Co? A jde dál. Omlouvám se, ale nestačil jsem rozdat návrh na zítřejší představenstvo. Jaký návrh? No, to je z mýho rezortu. Já už musím běžet. Pojď sem, to je nějaký nesmysl tohleto. Pojď sem, kde je Urbán? Je ještě u sebe. No tohle přece. Karlíku. Chtěl jsi něco? Jo, pojď sem, prosím tě.
Hele, tam neskočíš na poštu s těma poukázkama, ale musíš je vyplnit, rozumíš? Pošleš peníze, adresát je naše družstvo. A tohle jsou odesílatelé. Kavánek, Šavrda, Zlobil. Kavánek, Šavrda po 2000, Zlobil 1000. Rozumíš? A běž, ať ti nezavřou poštu. A nešlo by to, až zítra čeká na mě Lenka. To by nešlo. Neriskutuj. Seš voják, tak prověď, co ti povídám. Peterka, počkej! Peterka, to si musíme promluvit. Hledáš někoho? Tebe hledám. Co má tohle to znamenat? Nepleci mě náhodou s někým. Promiň, ale co je moc, to je moc. Co se pořád vztekáš? Přidruženou výrobu má dneska kde kdo. Jsem placen za to, abych se staral o družstvo. Starám se, jak nejlíp umím. Chci dát lidem vydělat. Jenom tobě to pořád nevoní. To teda nevoní. Ani mě to vonět nebude. Krucinál, co ještě chceš? Rozjíždíme ve velkém Kukuřici. Kukuřici na 1500 hektarů. To tady ještě nebylo, budeme zásobovat polovinu republiky. To už od tebe slyším nejmín postý. A není to snad pravda? Ale pravda, prosím tě. Pochop jednu věc. My za 1 000 000 000 korun dovážíme krmení. A náš dobytek ho sežere za jeden jediný měsíc. Takže krávy nám žerou devízy. A ty se mě ptáš, co mě na tom nevoní. Tak tohle mě teda nevoní. Takže mi zase budeš házet klacky pod nohy. Urbane, nedělej, že mě nerozumíš. Co se od nás, od zemědělců, čeká? Že budeme zpracovávat dřevo, vyrábět nábytek nebo konkurovat automobilové dopravě? To snad od toho jsou podniky a továrny. Ale za nás mlíko, chleba, máslo, víno nikdo neudělá. A dokud se tyhle věci budou z ciziny dovážet, tak mě neuspokojí ani 5000 hektarů kukuřice. Michale, nebudeme se hádat. Stejně to rozhodne představenstvo. Třeba je přesvědčíš. Co jsme bloudili a dlouhá dobré jítro růže stolistá. Růženko, no kdy jsi to pekla? V noci. Jak bych to jinak stihla? Pozítří je svatba. To je ale krásné ráno. Podíváme se na to a dáme vám zprávu. Děkuji. Dobré jítro. Dobrý den. Něco nového? Jen taková perlička. Volal nějaký pán, který hraje na housle. Ptal se, proč jsme mu poslali 2000. Nějaký Kavánek. Kavánek? To jméno už jsem slyšel. JZD Rozvoj. Moment. Tenhle hraje na violu. Dejte mi to. Urban. Co ty fofry, kokoška? Pan šéf vstal a se zadkem napřed. Můžete mi vysvětlit, proč si platíme orchestr? Tenhle ten vtip ještě neznám, soudru předsedu. Kavánek, Šavrda, Zlobil. Taky neznáte. Totiž, soudru předsedu, já spíš kontroluji tady položky a jména to... Půjčte mi ty výplatnice. Prosím. Kavánek, Šavrda. A Zlobil, prosím, vidíte, soudru předsedu, jsou tady. Ale vy tady asi dlouho nebudete. Proč já? Mám tady pracovní výkazy, můžete se podívat, prosím, tady. Vidíte, podepsán soudruh Chovanec a tady soudruh místopředseda, soudruh Janák. Svolejte mi kontrolní komisi a na odpoledne mimořádné představenstvo. Tak kdo pak tady kontroluje pracovní výkazy? Na sklerózu je nejlepší česnek. Ale než byste nám tady ještě víc smrděl, prozradím vám to. Tuhle agendu tady dělám já. Dobře, že to nepopíráte. Kriminálka bude mít s vámi aspoň snadnou práci. Jak tak na vás koukám, jistě vám říkají něco jména. Kavánek, Šavrda, Zlobil, co? Tak byste to lumpárnu kryl. No prosím, hlavně, že jste měl tušky v zákrytu.
Kam jdete? Zahajuji taktický ústup. Co je, plukovníku? Já vás svezu. Jsem rád. Kam jdete? On si myslí, že chci strávit poslední chvíle svobody s ním. Teda jsem rád. Vy jste něco proved? No, machinace, rozkrádání, krytí spolupachatele, já nevím, co ještě. Nezabil jste taky Ferdinanda? Já myslím, že taky. Můžete na chvíli dolů? Karle, skoč tam. Jo! Už nám dlužím barkaček, tak mu to řekni. No. Pane Weber, nepřišel byste k nám na takovou malou slavnost? Zítra? Jo, my vám chceme poděkovat za tu sušáru, že jo? No. Soudruzi, vy mě úplně dojímáte. No tak. No samozřejmě, že přijdu. Jo. Takový zážitek. Zaručeně nezapomenutelný. Pardon, okamžik. Ale jistě. Tak jak to jde? No, jde? Co by nešlo? Dejte si záležet. A rozdělte se. Hm? Tak zítra v 10, jo? Naschledanou. Moc se těším. Hele, on mi dal 5 kilo. No jo, za opravu družstevní střechy. Víš? Takže to jsou vlastně družstevní peníze. Naše bilance je, pánové, v suchu. Jsem podvodník. Podvodník. Podvodník! Kolega Dreyfus je proti mně, úplně! Všem čest důstojníka mi velí, abych si vpálil kulku do hlavy. Kde tak, já seženu pistol. Tohle je ta správná pistole. To má růže ještě po starých. Kvůli tomu vínu jsem si ji chtěl vzít. Jenže ona mi na to přišla. Chudák růže. Budou nás vláčet po soudech. To bude transkontinentální postuda. Kdybyste byl chytrý, tak tomu uniknete. Tělo zůstává, duch prchne. Jak to prchne? To je přece starý trik, plukovníku. Vy pijete a vaše já se stěhuje jako čáp do teplých krajin lhostejnosti. Chápete? Tady burácejí hromy a vy o tom nemáte ani šajna. A je to vyzkoušený? No jasně. Já to dělám celý život. No tak to zkuste. Každým douškem se budete vzdalovat. Do nepolapitelna. Střechu. Zmáčkneme ho jako blechu a pak to pitomce dostaneme do rce. Jen si trochu cucnou a už vyvádějí. Co pak? Víš, že mu budeme ještě 12 korun vracet? No jo, vidíš, a hned má v base na cigarety. Nebo na bombony. Řeknu ti jedno. Urban je poctivý pracant, ale s tebou je větší sranda. Ty to bereš víc srdcem a nespleteš se. A ono to jde jenom rozumem a je každou chvíli vedle, no. To je co pak? Co to je? Já nemůžu. Nemůžu? Ne, můžu. Artikulovat. Ale to je jedno. Aspoň nespozdravit.
Spolupachatele. Spolupachatele. Máš v těle čest? Máš v těle. Čest. Čest. Do sklepa pro další. Klidi maláňali, ještě malé. Bratře, Žižko, jsem padouch. Padouch. Prosím? Já vím. Já ti rozumím. Já provedu. Odstup! Odstup, satane! Soudruhu Janáku! No, co je? Kreste, je mimořádné představenstvo. Honem. Člověče, to je kliká. Máme je všechny pěkně pohromadě, jdeme. Jdeme to. Jo, myslím, že jo. No. Tak nám řekni, o co jde a nenapínej nás. Až to bude Janáka, Chovanec. Už jsou tady. Aha. Ježmíra. No. Čau, Ruzi, přišel jsem se přizvat, přihrát. Ožral se a všechno vykecal. Prováděl jsem Hergot, Česmíre, mlč, co tě to napadlo? Ale když mi to nařídil. Kdo? Bratr Žižka. Ten je namalovaný. Co? Jo. Namalovaný! Tak se neřekne a ty lidi mrdá, já jeďte mě. Počkej, kluci. Tak ho. Vyveďte ho. No tak. Ještě vám nedostali. Ještě ho budou vyštěli. Je plukovník v náladě, jo? A vždycky se ke mně. No, opatrně s ním, tohle je hrdina. Pust se, hrdina. A to je skutečně hrdina. Tenhle ten člověk vyšších mravních zásad skoro riskoval kriminál, aby nám pomohl odhalit podvodníka. Říkají vám něco jména Kavánek. Čavrda, Zlobil. No, říkají. Tak vidíš, co jsem říkal. Magore, jen mi zhrej! Koukej zmizet! Taková ostuda. Dva dny před svatbou. Co koukáte? Nemáte co na práci? Tak co? Je jak dělo? Je. Česmíre, co jsi mě to udělal? Maluštěko, ty ani netušíš, jak jsem rád. Jedeš ty uličníku, zlo mysleli. Občáci, ústveřice. Napřed tě zblbili a pak se tady producili ožralé před kurát. No, Česmíre. Sásky vybírám vše z hospodě. Další. Byl jak dělo? Byl. Byl. Tak vidíš. Další. Hele, prý jste na představenstvu rozhodli, že zítra bude nějaká slavnost s tím Webrem, jo? To je zajímavý. A co řekne, co se řekne, tak to ví hnedka celá ves. Byl jak dělo? Byl. Co s tím budete dělat, chlape, vidná, když se v tom utopíte? Jen klid, pane Kyselý, to je spíš pro družičky, než pro mě. Šmejkalová se přece vdává. No, Šmejkalová. Jestliže do té doby ovšem neumře ženich na otravu alkoholem. Růženko, ty už jsi vzhůru? Dejte pro vás víta. Oh. Bude půl osmí. Já zapomněl, že v prosinci svítá. Tak pozdě. Není prosinec, je září. Ale září přece svítá velice časně.
Co se to děje? Co by se dělo? Jenom to, že není ráno. Příjemný dobrý večer, při sledování nových. Je večer. Jak to, že jsem pyžamu? No tak Růžo, co se to děje? Růžo. V zaujímavej reportáži vás oboznámíme s prácou archeologů. Co by se dělo, ty můj hlupáčku? Ještě jednou se vyspinkáme a přijde náš velký den. Britské noviny Times dnes nevyšly. Vy ani nevíte, soudruhu náměstku, jakou mám radost, že jste si pro nás udělal čas. Náš podnik tam má výborné jméno. Vaší zásluhou. No, nechci se chlubit, ale mají mě tam rádi. No, uvidíte. Vám ukážu místo, kde postavím novou polikliniku. Vy sám? To ne, ale za to tam bude bytovka pro šéflékaře. Nebo pro šéflékařku. Ten nápad mi připadá zajímavý. To se ví, jo? Chlapi, jestli se budete smát předem, tak všecko pokazíte. Když se takhle stojí docela chladno. Šmejkalová! Aha. Co kdyby se s nám tady oblíkla? Co jste to řekl, mladíku? Opakujte to. Co kdyby se nám tady oblíkla, jsem řekl. Je docela chladno, že jo, paní Zavřelová? Člověk vám musí závidět tu vaši nesmrtelnou hlavu. Proč nesmrtelnou? Protože kde nic není, ani smrt nebere. Plukovníku, jak vám včera chutnalo naše vínko? Ochuť mi nebylo, ale organismus se jaksi spěčuje. Zůstanu raději u minerálních vod. Poslyšte, plukovníku, ještě jste mi neřekl, co se vám tu líbí. No přece Šmejkalová, ne? Tak řekněte, co se vám tu nelíbí. Ne, to bychom tady byli do večera. No, no. Cyrile, Špipramo. Jseš tam taky, za ten včerejšek. Později. Nelíbí se mi, když někteří lidé jsou dlužní družstvu peníze a nevracejí je. Co to kecá? Příkladně vy, pane Kůna. No, no. Za čtvrt roku jste dlužen družstvu přes 5 000. Slyšel jsi ho? Za 3 měsíce jste v pracovní době odpočíval přes 90 hodin. Chrápal na mezi. Teda dětku. Děkuju vám, plukovníku. Ještě se k tomu vrátíme. Jsem k dispozici. To jsou oni. S tímhle si nepočítal. Asi ředitel. Vem si obokem a vysvětlím mu to. Pojď. Nazdár. Vy už se trošku známe, viď? Dobrý den. Tak, soudruzi. Vítáme vás. To je náš soudruh náměstek. Přijel se podívat, jak jste spokojení. Soudruh předseda. Tady místo předseda. Urban. Těší mě Janák. Někam se nám zatoulali muzikanti, ale už to musí každou chvilku být. Když máme trochu času, tak by mě zajímaly ty vaše nádherné nábytkové stěny. Ale to je samozřejmě soudruhu náměstku. Tak. To je paráda, co? By nám jenom prší, co? Kdybychom toho udělali 5x, tolik nestačilo. Já vám gratuluju a upřímně, opravdu. Děkuju. Později to chceme rozšířit. Tady náš soudruh předseda chce ovšem především koupit pilu. Opravdu? No jistě. Potom několik kamionů a zařídíme si velkou obchod nábytkem. Náš soudruh předseda je totiž velkorysý. No to je skvělé, takhle se to musí dělat. Za perfektní nábytek dostanete všecko. Rezervujte jednu stěnu direktorovi nebo náměstkovi a nikdo proti vám nemá šanci. Já na vašem místě bych to dělal zrovna tak. Dejte prosím tu ruku dolů. Já jsem to tak nemyslel, já jsem chtěl prostě říci, že jsem váš člověk. Nepůjdu domů, byl bych doma byt. Nepůjdu domů, byl bych doma byt.
Máma na mě poubla, že jsem jí zjebouhla. Nepůjdu domů, byl bych doma být. Vy teda umíte člověka potěšit. A máte na to důkazy? Už jsme je předali. Nepůjdu domů, byl bych doma být. Uvádíme do provozu novou sušárnu. Víme, že nám nespadla z nebe, ani že se sama nepostavila, ale postavili ji pilné a poctivé ruce, za což jim patří srdečný dík. Ale současně chci vyzvednout velice nenápadnou činnost zaměstnance Dolinstavu pana Webera, který svůj organizační talent rozvinul skutečně naplno. Prosím o klid. Ano, dávám slovo panu Weberovi, pojďte. Drazí přátelé, chtěl bych vyjádřit svou radost nad tím, že mezi vámi mi bylo dobře, že se mi mezi vámi líbilo a že nelituji té práce. No tak, prosím, pokračujte. Rád bych vyjádřil své díky za to, že si od vás odnáším hodně. Opravdu hodně. Hodně těch nejkrásnějších vzpomínek. Já děkuju panu Weberovi za jeho upřímná slova a prosím hudbu. Představte se. Kavánek. Tiše. Šavrda. Tiše. Zlobil. No, prosím. Prosím. Hudba. Když jste stavěl, prosím, přestříhněte. Je vidět, že vás to mají opravdu rádi. Pane Weber, pořádek dělá přátele. Tady máte u nás 12 korun přeplatek. Nezdaňte mě, to mě sedla. Nezdaňte mě, rovědí. Jsem ti říkal, jak Weber jednou svez autem Lucku? Ne? Kterou Lucku? Chovancovou. Dal jí takovou zajímavou radu do života. Něco jako takový svý životní krédo. Řekl, nejdřív jsem já, potom dlouho nic, pak zase já, a pak teprve přijou ty ostatní. To je celý on. No právě. Proč mi to říkáš? No protože něco podobného ty děláš v družstvu, víš? Já? Nejdřív je moje družstvo, potom dlouho nic, potom zase moje družstvo, a pak teprve přijdou ty ostatní. Weber není družstvo. Ne, Weber je nemoc, která to družstvo může postihnout, a nebo třeba fabriku. Je to prostě normální parazit. Česmíre, zastav. Proč? Neptej se a zastav, ode dneška si pod mým velením. No dovol. Chci ti dát pusu. Honem. Růženko. Postěž si. Růžo. Ty mě ale proháníš. Česmíre, vidíš, nakonec to všechno dobře dopadlo. Vidíš ho? Brzda! Nebrzí! Je. Michale, pozor! Pozor! Je! Tak se mě přece jen dostal na lopatky. Jako toho Webera, stává se. A co přidružená výroba? No? Máš jí mít. Tak pojď. Víš, že jsem docela rád, že ta naše válka skončila. Já taky. Než si zas vymyslíš něco jiného.